nebo pojná, brzy koláka, mašina nějaká. Teď kolem proletěla, dej si panáka, abys mě potom chtěla, vůle vyhrávat, proniká do těla. Krev se rozlihá, motoru dřev, ku předu letí česká krev, ku předu letí česká krev, muzika hurácí. Holky a mašiny, záplaty na Číny, bláhodnej žlutej oběhu předu krov. Jo, to je ono, no, tak si vem ten svůj díl, buď s náma tady, nebo táčí se. Jo, takhle, nevidíme. A když se hlava bleskově k zemi blíží,